Milý návštěvníku, stojíš zde a hledíš na lidi. Zde vidíš člověka starého, tu naopak mladého. Tohle by mohl být otec tohoto dítěte a tato žena je třeba jeho matka. Tady může být dědeček a tady babička. Jeví se ti tato skupina lidí jako rodina? Vypadají tak? Pravidlo pravděpodobnosti nám říká, že to rodina být může i nemusí. Kdo ve skutečnosti jsou, nebo spíš kým vším mohou být, to se vám pokusím vyjevit v následujících chvílích. Mé jméno je Václav a budu vaším audioprůvodcem tohoto okruhu. Dotazy si prosím zapamatujte, dostaneme se k ním až k závěru. Teď už ale začneme. Tento muž, Karel, se narodil 9. ledna 1934 v Rudicích v Moravském krasu. Od malá tak byl obklopen divokými údolími, hlubokými lesy a majestátnými skálami rodného kraje. To vše měl velmi rád. Když mu bylo 8 let, koupil si s kamarádem Josefem ve vsi zmrzlinu. Paní cukrářka mu vrátila o čtyři koruny české víc, než měla. Kamarád Josef Karlovi vysvětlil, že bude lepší pomlčet, neboť si za čtyři kačky mohou koupit ještě limonádu od petišků a ta byla moc dobrá, domácí. 14. července 1946 navštívil s kamarády Sloupské údolí. Ten den strávili společně slézáním cest na hřebenáči, kousku osamostatněné skály nedaleko vstupu do jeskyního komplexu Sloupsko-Šošuvských skal. Karel byl tehdy už poměrně zkušený lezec, přesto se mu nepodařilo správně provléci lano ocelovou osmou. Jistil tak svého kamaráda Josefa špatně. Lezu, upozornil tehdy Josef. Jistím, odpověděl Karel. Josefovi se u druhého klíněnce smekla pravá noha, spadnul a ochrnul. Byl to poslední den, kdy byl Karel na skalách. O pár let později zkoušel Karel ještě fotbal, ale ten ho už tolik nenaplňoval. S tím jak zanevřel na horolezectví, zanevřel i na svobodu a určitý životní postoj s ní spjatý. Roku 1963 vstoupil do československé komunistické strany a v roce 1967 se stal vedoucím oddělení účetnictví a administrativy v Blanenské okresní nemocnici. Ještě toho roku se zamiloval do Marie Čermákové. A začal s ní chodit. Následující rok se vzali. Roku 1988 se z Karla stal alkoholik a téhož roku jej opustila žena. Ztratil práci a byl vyhozen ze strany. Zůstal sám. Následující dvě zimy se pokusil dvakrát o sebevraždu. Chuť do života mu vrátila až Jana, mladá překladatelka francouzské literatury a filmu. Díky ní získal zpět životní vitalitu. V 90. letech si ji vzal. Společně vybudovali dvě soukromé farmy, specializované na pastevectví a masný průmysl, ve stylu západních ekofarem. Moment, jsem špatně navázaný. Karel tehdy s Josefem vylezli deset cest za den, což se jim do té doby ještě nepovedlo. Postupně sílili a když bylo Karlovi 21 let, Vyrazili společně s Josefem do rakouských, švýcarských i francouzských Alp. Za dva roky se jim podařilo vylézt nejvíce evropských vrcholů ze všech lesců Sovětského svazu. Aspoň tedy oficiálně. Ve skutečnosti vylezli o dva vrcholy méně, než pak sami uváděli v dokumentech Horolezeckého svazu ČSSR. Karel měl z této situace černé svědomí, a tak, když začal přemýšlet o konci lezecké kariéry, Potkal na jedné ze svých výprav v sezóně 1960 Melání. Drobná plavovlasá dívka mu okamžitě padla do oka. Zamiloval se do ní 11. listopadu. Téhož roku se potvrdila pranostika a první z nich opravdu napadl na svatého Martina, a proto zůstal Karel s Melání na horské chatě uvězněn. Karel, srdce drobné francouzsky, dobil smyšlenou historkou o šlechtickém prapůvodu jeho vlastní rodiny. Následující rok měli svatbu. Po ní si Karel nechal své příjmení změnit na příjmení své novomanželky. 60. léta byla obdobím svobody, rebélie a volnosti. Karel se svou ženou Melání cestoval celou Evropu, část severní Afriky, Blízkého východu, a podívali se i za oceán do vyhlášených skalních oblastí Josemického parku. Přesto se nakonec v červnu 1969 vrátil Karel i s Melánií do rodných rudic. Melání byla ve druhém měsíci těhotenství. Situace v ČSSR se zdála být na nejvýš optimistická a tak se dvojice rozhodla pro návrat k původním kořenům. V srpnu 1968 však vojska Varšavské smlouvy zahájila invazi a tak začala okupace následovaná obdobím normalizace. V lednu 1969 se jim do tohoto dramatického období narodil syn Lukáš. Rodina spolu zůstala pohromadě do roku 1980. Melání se rozhodla vrátit do vlasti, která jí chyběla. A navíc atmosféra okresního města na Vysočině ji neustále ubíjela. Karel tak zůstal sám, neboť syn již studoval na vysokém učení technickém elektrotechniku. V roce 2010 zemřel Karel na rakovinu plic. Přes veškerou snahu se Karlovi, tehdy na chatě, nepodařilo přesvědčit Melánii o své lásce. Hned druhého dne se rozhodl pro návrat do vlasti. V roce 1961 se vrátil a usadil se v rodných rudicích. Kde se živil jako speleolog a horský průvodce krasem. O pět let později, při jedné z výprav, potkal Marii Čermákovou a zamiloval se do ní. Svatbu měli o rok později, kdy se jim také narodila dcera Jana a syn Lukáš. Toto je Marie. Marie se narodila 3. ledna 1935 do rodiny obuvníka. Její matka byla v domácnosti a přivydělávala si jako překladatelka z Němčiny do češtiny. Maruška, jak Marii odmala všichni říkali, zalhala 14. května 1942. Na otázku vojáka odpověděla Nein, ich bin kein Jude. Po válce šla studovat na obchodní akademii, Kterou dokončila s vyznamenáním a v roce 1960 nastoupila do nemocnice na pozici účetní a administrativa. V roce 1966 se vyskytla v závěrečném finančním výkazu nesrovnalost. V trezoru banky chybělo oproti účetnictví 232 korun. Marie, spočítala jste si to dvakrát pro kontrolu? Zeptal se tehdy Karel Říha, vedoucí oddělení účetnictví a administrativy. Ano, spočítala, odpověděla Marie. Chyba v účetnictví tehdy ještě pár týdnů kolovala po odděleních, ale nakonec, snad i díky stále více se uvolňující době, byla zapomenuta. Na Marii se tehdy začalo více a více nahlížet jako na vzornou pracující ženu. V červenci 1968 si vzala svého nadřízeného Karla Říhu a rok na to se jim narodil syn Lukáš. O 20 let později řekla Marie svému manželi, že pokud jej ještě jednou dovedou příslušníci policie v takovém stavu, jako onen večer, odejde od něj. Od roku 1991 žije Marie v Brně, kde se do důchodu živila jako překladatelka německé literatury. Ne, nespočítala. Odpověděla Marie. Po proskoumání vyšlo najevo, že Marie udělala při prvním výpočtu chybu. Přestože byla tato nesrovnalost opravena, už se Marii nikdy nedostalo patřičné důvěry, která by se mohla odrazit například v kariérním růstu. V práci vydržela ještě pár let, až nakonec v roce 1964 se rozhodla opustit místo. Cítila se zklamaně a vyhořeně. Po několika měsících deprese se rozhodla pro radikální krok v životě. Řekla si, že bude dělat už jen to, co jí baví a doopravdy naplňuje. Začala tak cestovat po Československu. 22. června 1965 se Marie vyklonila z okna jejího bytu a zavolala na svou kamarádku Josefínu, ať chvíli počká, že ještě není na výlet do Vysokých Tater do Balena. Na oné výpravě potkala Karla. Horský průvodce se jí zalíbil. V roce 1966 si ho vzala za muže v pátém měsíci těhotenství. Narodili se jim dvojčata Jana a Lukáš. 22. června 1965 se Marie vyklonila z okna jejího bytu a řekla kamarádce Josefíně, že je nemocná a do vysokých tater tak jet nemůže. Lhala, jelikož se jí nechtělo a ona chtěla dělat jen to, co opravdu chtěla. Zůstala tedy doma. O dva dny později potkala v obchodě Josefa Novotného, Dala se s ním do řeči, líbil se jí a po několika měsících společných chvil se jim narodila dcera Jana. Marie momentálně žije v Jeseníkách, kde již několik let píše pohádky pro děti. Tento muž jménem Lukáš se narodil 24. ledna v roce 1969 v okresním městě Blansko. Od mala byl veden ke kariéře úspěšného muže. Od šesté třídy navštěvoval základní školu v Brně. Rodiče jej chtěli dát i na gymnázium, ale měl tak málo bodů z přijímacího řízení, že ani otcovi kontakty nepomohly. Nakonec byl přijat na střední průmyslovou školu. V pubertě se však Lukáš začal rodičům vzpouzet. Už jej unavoval jejich tlak a tak s kamarády začal podnikat výpravy po okolí moravského krasu. Nejprve pěší, ale když našel objevenou otcovu starou výbavu, začal lézt po skalách. I přes pocit štěstí, které lezení Lukášovi přinášelo, netrvala tato etapa dlouho. Otci se myšlenka syna jako lesce nelíbila a tak mu lezení zakázal. Lukáš byl však již téměř dospělý muž a tak mu ono napětí a svoboda, kterou lezení obnášelo, chyběla. Vymohl si na otci tedy aspoň motocykl značky Java. Lukáš se narodil 24. ledna v roce 1969 v okresním městě Blansko. O 11 let později, přesně 23. října 1977, se ho matka zeptala: Tuva va bien No, přiznal tehdy Lukáš a pověděl následně matce o všech starostech a problémech, které ve škole tou dobou zažíval. Šikanu žáků i učitelů se postupem času povedlo vyřešit. Melánii na učitele zapůsobila svým šarmem a otec Karel začal pravidelně provázet žáky školy po zákoutích moravského krasu, včetně míst, kam se normálně nesmělo. O tři roky později se však rodina dostala do nepříznivé finanční situace, kterou ještě znepříjemnil odchod Melánii od rodiny. Lukáše to zdrtilo. Tehdy studoval na vysokém učení technickém elektrotechniku, ale po třetím semestru školu přerušil a nikdy již do studia nenastoupil, přestože otci nadále tvrdil opak. Několik let se Lukáš potloukal po celé republice. Nejprve zkoušel sezónní práce, poté byl zaměstnán na stavbě, ale nikde nedokázal vydržet dlouho. V době, kdy na něj byly vedeny už čtyři exekuce v celkové výši 325 tisíc korun, zmizel a stal se z něj člověk bezdomova. Na jeho 38. narozeniny začal užívat tvrdé drogy. Čtyřikrát byl hospitalizován s vážným zdravotním stavem. Záchranou se mu v této situaci stal Jáchym, dobrovolník neziskové organizace, který Lukáše začal pravidelně navštěvovat. V roce 2009 Jáchym Lukáše přesvědčil, aby navštívil jeho otce, který stále žil v Rudicích. Dnes tam Lukáš žije rodný dům přestavěl a má v něm vlastní podnik. Cukrárnu vybudoval díky pozůstalosti po jeho otci, který zemřel před sedmi lety. Ačkoliv se Lukášovi podařilo vymanit ze všech závislostí, stále si čas od času neodpouští láhev červeného vína, kterou však nepije sám, nýbrž se svou ženou Janou, se kterou má i osmiletého Maximiliána. Uj, odpověděl tehdy Lukáš. Školu měl rád, ale cítil se tam nesvůj a často podléhal strachům, úzkostem a depresím. Důvodem byla především šikana spolužáků, kteří si Lukáše dobírali pro jeho nevšední křestní jméno, ale i učitelů, jimž obrázek volnomyšlenkářského potomka horolezce a francouzsky vyloženě lezl na nervy. Lukáš byl nakonec nucen školu opustit a tak se dostal do Brna, Lukáš v tomto městě nakonec zůstal až do maturity, kterou získal na střední škole umění a designu. Díky podpoře rodičů studoval následně několik let na Akademii výtvarných umění, kde nakonec získal titul Akademického sochaře. Na konci 90. let vyhrál jednu z prvních veřejných soutěží na sochu v Novém Jičíně, kde potkal Janu, kterou si vzal v roce 1998. O rok později se jim narodil syn Jáchym a hned na to následovala dcera Klára. Lukáš byl v následujících letech činorodým umělcem. Musel být, živil rodinu. Naštěstí zakázky přicházely a tak jeho sochy možná znáte nejen z veřejných prostor českých měst. Svobodného ducha umělce a svých rodičů, kterého v sobě měl, se mu nikdy nepodařilo zcela skrotit. Celkově měl sedm sexuálních vztahů. Když už se zdálo, že situace rozdělí jeho manželství, Jana překvapivě otěhotněla a porodila v roce 2010 třetí dítě. Pro Lukáše byla tato radostná událost nakonec natolik zlomová, že dnes je věrným manželem, snad i dobrým otcem. Jana se narodila v zimě roku 1969. Od malá byla velmi empatická dívka. Ve škole jí nejvíce bavilo radit ostatním, pomáhat jim a doučovat je. V roce 1978 ji třídní učitelka vyvolala po písemce: Radila jste někomu během psaní testu? Ptala se tehdy učitelka. Jana jí řekla, že ne. A její oblíbenost u třídy vzrostla. Poradila tehdy správné výsledky třem spolužákům. Z deváté třídy šla Jana na střední pedagogickou školu. Usmyslela si, že jejím posláním je pomáhat. Po maturitě přišly její nejdelší prázdniny, poslední před nástupem na pedagogickou fakultu v Olomouci. Jana byla nového studia nedočkavá. Aby si ukrátila chvíle, přihlásila se jako dobrovolnice na neplacenou brigádu. Díky čerstvému řidičáku mohla převážet dodávkou imobilní lidi s handicapem nebo staré a nemohoucí na různé typy vyšetření. Jednou se jí však udála nemilá věc. Při cestě z Blanenské okresní nemocnice měla nehodu. Motocyklista nedostatečně vybral zatáčku a skončil pod koli jejího vozu. Janu tahle událost pronásledovala několik let. Nemohla spát a soustředit se. Studia pedagogiky tedy zanechala. Přestala pomáhat, protože sama pomoc potřebovala. Vrátila se domů a u svých rodičů bydlela téměř celou následující dekádu, během které jediné, co dělala, bylo kreslení, ke kterému ji přivedl její otec, povoláním karikaturista. Díky vybavení od otce kreslila téměř každý den. V roce 1997 se její otec dočetl přes inzerát o prodeji elektrického vozíčku, který tehdy vzhledem k pokročilému věku a handicapu potřeboval. Vyrazili společně do Starého Jičína, avšak oba dva neznaje cestu zabloudili. Mapu neměli a tak jim nezbývalo nic jiného, než se na cestu vyptávat. Díky chybnému popisu cesty nakonec dorazili do Jičína, avšak nového. Ačkoliv to nebyl cíl jejich cesty, Janin otec Josef byl od malička pohodář. Když už tedy společně dojeli kam neměli, rozhodli se městečko společně proskoumat tak to je pěkně hnusná socha. Odvětila Jana, když spatřila kašnu s abstraktní sochou. Byla tehdy nová, zrovna se odhalovala. Z davu k Janě tehdy došel muž jejího věku a zeptal se, jak se jí ta socha líbí. Jana řekla, že ano. Dala se s umělcem do řeči. Několikrát se pak ještě potkali. Líbili se mu její kresby a jí se líbil on. Uplynulo několik měsíců a Jana začala konečně zase žít. Vzala si Lukáše, tak se ten umělec jmenoval. Otěhotněla, porodila a zase otěhotněla a zase porodila. Několik let pak žila především s dětmi, Jáchymem a Klárou. Lukáš býval doma zřídka, neboť živil rodinu a tvořil všude po Evropě. V roce 2009 se Jana seznámila s mužem, který byl daleko starší než ona. Jezdila si k němu kupovat domácí mléčné výrobky. Dohodla se s ním tehdy, že mu vyzdobí interiér příbytku svými kresbami. 17. dubna se s ním vyspala. O několik týdnů později zjistila, že je opět těhotná. V roce 2010 se jí narodilo třetí dítě. S Lukášem se přestěhovala do kout nad desnou. Jana se tehdy přiznala, že opravdu několika spolužákům pomohla. Byla potrestána podmínečným vyloučením ze školy a přesazením do samostatné lavice. Ačkoliv byla chytré a vnímavé děvče, nikdo se s Janou už nechtěl kamarádit. Jana se více uzavřela do sebe. Hodně četla a sbírala celkově jakoukoliv vetež, která do totalitou zatíženého státu doputovala ze západu. Jana to v Československu bytostně nesnášela. Připadala si tu na vše sama. Vše se vyřešilo na Janiny jedenácté narozeniny. Oslavenkyně tehdy nic neslavila. Rozhodla se, že takto už dál žít nebude. Zbalila si Baťoch a vyrazila na cestu bez cíle. Hned za Brnem jí zastavilo auto, které řídila žena s nápadným přízvukem. Ukázalo se, že to byla francouzka. Společně tehdy strávili vzhůru celou noc, vyprávěli si své životní příběhy. Druhého dne se podařilo Janě dostat přes hranice v dutině kufru onoho auta. Několik let pak žila s její zachránkyní Melánií. Společně hospodařili na malém statku nad alpským městečkem Altermark. Jana měla pocit, že ji Melánií bere za svou. Byla za to zpočátku ráda. Ale jak čas plynul, cítila se v této pozici stále méně komfortně. Když v roce 1989 padl sovětský svaz, rozhodla se vrátit domů. Jana se usadila v domovském Brně a začala pracovat jako překladatelka. Jednou, když šla z práce domů, uviděla staršího muže opřeného v slzách na lavičce. Rozhodla se, že právě to bude ten moment, Kdy začne pomáhat budovat novou historii její země. Tomu muži tehdy pomohla, povídala si s ním, pozvala jej na jídlo a pak to celé ještě několikrát opakovali. Nakonec spolu založili nejprve jednu, pak i druhou farmu. Společně byli u rozvoje asociace malého zemědělství, která podporuje rozvoj lokálních farem. Dnes Jana žije s adoptovaným synem Maximiliánem a partnerem Lukášem. Jana se narodila o čtyři minuty dřív před bratrem Lukášem. Dvojčata spolu vyrůstala ve stínu tatranských vrcholů. Od mala byli vedeni k životu v souznění s přírodou. A tak po střední škole se oba do hor vrátili. Lukáš jako zaměstnanec klimatologické stanice na Štrbském plese, Jana nejprve jako pomocnice a následně i na plný úvazek v rámci horské služby Hryb Jánok. 15. března 1994 se Lukáš pohyboval ve stráních Studené doliny. Společně s ním na místě byla i Jana a další dva členové horské služby. Měřili zde mocnost sněhové pokrývky, její strukturu a další charakteristické znaky nutné k určení lavinového stupně. Skupina byla vzájemně navazována na fixní lano. Měření probíhalo na dvou místech. Ve dvě hodiny odpoledne, když bylo slunce již delší dobu v nejvyšším bodě, Jana zjistila nesrovnalost měření z prvního místa. Lukáží ujistil, že se o chybu nejedná. Šlo o defekt displeje měřiče. Jana tomuto tvrzení sice nevěřila, ale domnívala se, že Lukáš se k měření vrátí sám. O tři a půl minuty později se nad jejich hlavami utrhla lavina. Zavalila celou skupinu. Jana s Lukášem byli zasypáni každý metr a půl od sebe, přesto se už nikdy znovu neslyšeli. Jana tomuto tvrzení nevěřila. Odvázala se tedy z lana a vydala se k prvnímu místu měření. Chvíli na to se za jejími zády svalila mocná lavina, která zasypala celou skupinu. Janě se tehdy podařilo zachránit jednoho kolegu. Lukáš však pod sněhem zůstal. V roce 2001 byla Jana oceněna slovenským národním vyznamenáním za trvalé působení v řadách horské služby. Dnes je zástupkyní náčelníka, žije v rodném domku s dcerou Klárou a jejím přítelem Jáchymem. Jáchym se narodil na konci 90. let. Vyrůstal v době, kdy internet už existoval a mobilní telefony postupně zaplňovaly kapsy všech lidí v jeho okolí. On sám podědil telefon po matce. Byl to starý model Nokia 3410, ale Jáchymovi tehdy stačil. Dala se na něm hrát hra Snake a ta byla skvělá. Jáchyma to na rozdíl od rodičů a sourozenců táhlo vždy do hor a naopak pryč od umění. Jeho otec, sochář, věčně nebyl doma a tak často trávil chvíle se svým dědečkem. Ten jej sice nemohl brát do lesa, ale vyprávěl mu příběh o horolescích a o prvních zdoláních vysokohorských štítů. Jáchyma vždycky učil odpovědnosti. Před rokem, v lednu 2018, se vydal Jáchym s kamarády na lyže. Vzhledem ke klimatickým změnám se jednalo o velmi mírnou zimu a tak pro opravdu kvalitní pokrývku sněhu nakonec cestovali do Tater, třetího dne výletu se parta kamarádů rozhodla vyzkoušet freeride styl jízdy. Domluvili si instruktora. Ráno, bylo to ve středu, instruktor řekl, že kdo ještě nikdy nejel freeride, ať se mu přihlásí. Jáchym se přihlásil jako jediný. Instruktor ho tak měl celý den u sebe a na dohled. Když se blížilo poledne a skupina se chystala na druhý sjezd, utrhla se pod nimi poměrně silná lavina. Jáchym i ostatní zůstali v pořádku, neboť instruktor odhadl situaci. Dva týdny na to se Jáchym přihlásil do neziskové organizace, která pomáhala se začlenováním bezdomovců do společnosti, kde působí Jáchym dodnes. Na instruktorův dotaz nikdo nezareagoval. Jáchym se nechtěl doznávat jako jediný z vlastní neskušenosti. Navíc lyžovat uměl poměrně dobře. Věřil si, Tři hodiny na to ležel možná na zádech, možná na břiše, to vlastně nevěděl, neboť byl zasypaný více jak metrem sněhu. Bílá hmota mu tlačila na celé jeho tělo, nevěděl ani v jaké poloze je. Po 26 minutách byl zachráněn horskou službou. Několik následujících dní strávil v Popradské nemocnici s pohmožděninami a existencionálními myšlenkami, které vyplňovaly jeho hlavu cítil velký vděk a dluh vůči vlastním záchrancům a tak se rozhodl všechny navštívit a poděkovat jim. Když se takto setkal s Janou, zástupkyní náčelníka a vedoucího záchraného zásahu, poznal i její dceru Kláru. Stater se zatím nevrátil, momentálně žije s Klárou a připravuje se na instruktorský kurz horské služby. Klára se narodila v roce 2000, a to 1. ledna. Na svět přišla až odpoledne, takže se nejednalo o první dítě narozené do nového tisíciletí ani ve světě, ani v rámci republiky. 12. února v roce 2007 se jí dědeček zeptal, zdali by mu mohla podat dvě krajní knihy z police v obýváku. Klára odpověděla, že mohla a knihy mu podala. Byla tehdy ještě malá, ale věděla, že její dědeček je jiný než ostatní. Furt seděl. Toho odpoledne si s dědečkem knížky prohlížela. Byly to sborníky o československé ilustraci 20. století. Během dospívání jezdila Klára za dědečkem pravidelně. Bavili jí samozřejmě hovory o ilustraci, kresbě a umění. Bavilo jí to daleko víc, jak s jejím otcem, který věčně nebyl doma. Co však měla na těchto návštěvách nejraději, byla cesta. Jezdila z Brna, Někdy vlakem, někdy autobusem a když byla starší, i stopem. Tak ji i jednou vzal motorkář. Jízda na motorce Kláru nadchla a dědečkovi o svém zážitku pověděla. Když bylo Kláře 17 let, dostala od dědečka starou javu. Koupili ji na konci osmdesátých let od kamaráda a ačkoliv byla motorka stará a nejspíš bouraná, díky pravidelné údržbě byla v dobrém stavu. Klára si udělala řidičák a celý loňský rok ve volném času projížděla javou zákruty cest moravského krasu. Momentálně plánuje cestu do Francie za babičkou. Klára se na dědečka zamračila a řekla mu, že rozhodně mu nic podávat nebude, neměla ho totiž ráda. Dědeček byl věčný mrzout a navíc opilec, aspoň tak ho pojmenovával její otec. Za dědečkem jezdili jednou za čas, většinou na Vánoce, aby nebyl sám, tak to táta říkával. Kláře se před dvěma léty díky perfektním jazykovým dovednostem otevřela možnost vycestovat na Erasmus. Mohla si dokonce vybrat kam chtěla. Nakonec jela na Erasmus do Frankfurtu, protože tam chtěla více. Nadchlají západní Evropa a levicově orientované komunity občanských aktivistů. Po návratu se přihlásila jako dobrovolnice do neziskové organizace, ve které pracuje i její bratr. Pro erasmový pobyt si Klára vybrala Francii, jelikož ji kamarádka přesvědčila s tím, že Francie je nejkrásnější země v Evropě. Kláře se tam opravdu zalíbilo a tak tam zůstala i přes prázdniny. Krásné uličky Toulouse však vyměnila za horské údolí nedaleko Šamony, kde pomáhala na farmě jedné milé postarší paní. Minulou zimu dostala nabídku si přivydělat jako překladatelka v období pololetních prázdnin. Tlumočila tehdy skupině francouzů, kteří se věnovali extrémnímu lyžování. 6. února roku 2018 šla Klára do restaurace Stará mama v Tatranské lomnici, kde měla pověčeřet s matkou. Původně se jí sice nechtělo, ale nakonec šla a díky tomu se seznámila s Jáchymem, kterého přizvala právě její máma. Jáchym se jí zalíbil. 10. února roku 2019 spolu oslavili první výročí vztahu. Maximilián se narodil 17. ledna v roce 2010. Žije a vyrůstá se svou matkou a otcem, občas i staršími sourozenci, když zrovna dojedou domů. Navštěvuje základní školu v Šumperku. Pořád má nejraději, když mu babička čte pohádky, nebo když s ním otec vyjde na keprník, tam totiž podle pověsti žil i nejsilnější skřítek v okolí. Maximilian chce být nejsilnější, aby i on mohl jednou vylézt na Mont Blanc jako jeho dědeček. Čas od času jezdí za tetou do Rudic, kde pomáhá na farmě. A tak si taky Maximilian představuje svoji budoucnost: buď bude horolezec nebo farmář, vlastně možná obojí. Milí návštěvníku, Toto je konec našeho okruhu. Trvalo to možná déle, než jsme plánovali, ale konce jsme se přeci jen dobrali. Čas nás tlačí, proto dotazy tentokrát vynecháme.